so we can break apart the hit me if I seem a little unimpressed with this. An antisocial pessimist, but usually I don't mess with this and I know. Takže jo, nazdar lidi, já jsem Kupice, jsem Luku, pěkné, vítám první videa. A dneska vás vítám u hry Who's My Daddy, nebo něco takového. A dneska je to další ukázka z her. A dneska je to společně se mnou Alt. Čau. A tady ta hra je libová, já jsem prostě takový děťátko, co se snaží jaksi zabít se, ale ty můj otec, který se tomu snaží zabránit. Mám tady pro tebe hračku, mě to nejde vzít, jak to mám vzít? Jo, ok, a zjedím si hraj teda, hraj si. Ne, počkej, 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 kde jsi? Nikde. Kde jsi? Čau. Co tady žereš? Proč jsi šelenej? Co jsi zase sežral? Já nejsem zelený, já jsem normálně bílý. Ne, ty musíš něco sežral určitě. Ne, jsem fakt ještě chci. Počkej, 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 tady mám hračku. Ne, kam to chodí? Co ne? Tam nesmíš. Kam jsi šel? Pilulky. Co? Pilulky. Kde jsi? Já papám baterky. Mňam, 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 mňam. No počkej, ty jsi v kuchyni. Jak jsem tam do kuchyni? Já nevím, jak kuchyni. Já jsem všechny je baterky. Já se jdu opět. Kde je kuchyně? Kde je kuchyně? Se to zapíná. Nežiru. Ne, kde je kuchyně? Vec, já se smažím. Kde je kuchyně? Tam vidím televizi. Čau, já se smažím. Ne, počkej. Ale kámo, za mě bude smažák, já už budu černý. Ne. Já už černá. Kde je? Už jsem umřela. Tak já jsem dítě. Jo, Alte, super, jsi dítě. Já jsem nemohla jít kuchyně. Počkej, Alte, já ti dám hned hračku, jo? Prosím tě. Já ti dám hračku za chvíli, možná. Pokud to všechno stihnu. Joj, Alte. Jako, ty tady máš trošku víc chemikálí. Takže, pane. Musím vám to nějako zabránit tomu, abyste se sem nedostal. Že tohle zavřu. Ahoj. Dobrý den, pane. Já si jdu smažit. Pane, nelezte tam. Tak čau. Ne. Baterka, dobré. Ne, to vypnu. Ještě tam. Pane, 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 nikam nepůjde. Ne, otevřete. Kam leze? Nikam nechoď. Nikam nechoď, ty kide, tady máš hračku a rej si s tím, s tou kostkou. Ne, ne, dej to sem, dej se to sem. Ne, co mi to bereš, otče? Ty jsi můj otec, mi bereš kladivo. Hračky. Kladivo. To je moje hračka od... Kde je vidlička? Ne, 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 ne. Kde je vidlička? Kde je vidlička? Jdi si ty kýde. Já si jdu najít vidličku. A už mám plánu něco udělat s vidličku. Tady nějaký koš? Open! Jo, já můžu jít do koše možná. Ujni, těle, schoď se. Tam nechoď. Jej, ty jsi tady zelený. Já jsem to sežral všechno. Haha. Jej, papej. Papej, tady jablíčka. Je zdravě. Musím si najít vidličku, jak mám vyskočit nahoru. Jej, dej si to, apko. Nechci si dát. Jaký zelený. No a já se znám. Kde je vidlička? Oh, jo, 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 mňamka, mňamka. No, mňamka. To nejsi. No, mňamka. Já a baterky. Já jsem se bugnul. Nechoď vám. No, mňamka. Se pojď, ty kýde. To je mňamka teprve. Jaj, kde je ten paralyzer? A tady je ještě jedno. Padeček, no, super. Já nevím, pomoc. Já nevím, co mám dělat. Joj, kýde, co ti mám dát, joj. Paralyzer, já ho musím najít potom. Co mi potom bude dost hodit? Co tady ještě upeču trošku? Já musím co nejrychlejší najít paralyzer. Já se snažím najít vidličku. Jo. Jaj, ty jsi vyhrál. Jo. Ale teď nevím, kde je ten paralyzer, on tu nikde je. Já musím najít. Já ti potom paralyzu. Jak má zjistit, kde to je. Je, jsem nějaký, já mám nějakou černou obrazovku. Lol. Tak kde si ty týpku jeden? Tohle musím dát někam sem nahoru. Tak, no, co děláš? Dej to tam. Tak. Ty to nedotknu, tohle. Tady nic není, tam tě když tak pak zavřu. Tohle to. Dělej, ty obrazy se nechtějí zničit. Co tady za barikádu, ti tady cestu. Já si tady zatím dávám to do zásuvky. Co dáváš do zásuvky? Seba. Nedávej se do zásuvky, to máš zakázané ode mě. Nahoře. Ty jsi neposlušné dítě. No počkej. Jak už jde tamhle. Jak to udělá s tím. To
světlo. Já mám plán takovej, ale nevím, jestli se mi to povede. A kde jsi? Nahoře. Teď už dole. A co dělat? Jsem dole, co prošel šachtou. Tam máš barikádu, to neprojdeš. Prošel šachtou. A kde jsi? Dole. No, ale jde dole. Dole prostě. Takový trolování. Já nevím, kde je ten týpek. Já mám takový trolování. Neumíraj. Já si umírám. Ne, proč umíráš? Kolpičku, jsi můj syn. Teď jsem. Já si dodám baterky. A když budeš slavný youtuber. Já si dodám baterky. Ne, počkej, kde jsi zase? Oh, ty jsi v kuchyni. Glog, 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 glog. Co děláš? Čus. Ne. Ne, ne, ne. Já se jdu pec ještě. Ne, jdeš se mu pec. Pa, pa. Čus. Ne, počkej. Čus. Ne, nech mě. To je fuj. Já jdu do kuchyni. Nech mi říkám, proč jsi, proč jsi Šrek? Proč jsi mi snadím, jaký Šrek on? Já jdu do kuchyni. No fuj. Ne, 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 nic žád nebudeš. Fuj. Nežer to. Víš jsem. Víš pryč. Dej sem. Jom, jom, jom. Ne, fuj, fuj. Jo, ale jsem umřel. Takový Šrek malej. Jaj, takže 2-2. Myslím, nebo 1-1. No prostě vždycky vyhrál dítě zatím. Jo. Já jsem našel něco. Jo, koukej na to. Kam jsi ho našel? Ne, to není paralyzer. To je něco lepšího. To je takový uchopovátko. No počkej, pojď sem. Ty nemůžu, ty mě to tady mezi tím potom to. Pojď sem, mein Vater. Ne. Neumím němčina. A co to je? Pojď se kouknout, já ti tím dám hetku. A mezi tím něco sežeru. Není nic nežer. Jo, čus. No co děláš, demoje? A máš po srandě. Jo, baterka, baterka. No co děláš? Já většinu dal pryč už. Nik se s ním střílí. No mňamka. Koš dám nahoru. Nepočkej, to je můj koš. Dej mi můj koš. Ty jsi to už vypil, ty chemikálie, ty hajzlíky. Jo. A ty jsi tady nechal baterky. No je to málo, no. No žužo. Ty hajzlíku mrňavej. Pomeranče na tebe. Oho, tady něco je. Oh, tady jsem ještě nebyl. Kámo, co tam je? Oh, mňamka, mňamka, mňamka. Jej, co to je? Jdu umátit. Nedej to se ty hajzlíku. Sežer to dělej, jo! Jdi zjistit kladivo? Já nic nevidím už! Já se utopím! Za... Jo! Ne, co to je? Já se chci příště utopit! Joj, ty to udělám příště! Ne. Ještě k tomu já jsem tě zatopil! Jo! Já jsem zabil vlastní dítě! Tak jo. Synu, tvůj nemáš, nemá cenu už dále žít. Cítí? Jaj, nevydal ještě dvě hry, co ty na to? No, nějak tak. Ty krásu, hele, tady něco je. Hej, co vidím? Co děláš, my fajn? Kindle. Mňam, mňam. Mňam, mňam, mňam. Paní koši. Co děláš tam, ty vole? Já tě tady zavřu. Já tě nikam nepustím. Proč si vylez? Jak si vylez? Ty máš teleporty. Čus. Co tam pořád? No co tam? Kama jsem... Co tě? Ne! Čau. Nedělaj! Počkej, já tě tam zabuguju. Ne! Užij si to. Papa, otče. Ne, ne, zavři to. Já už jsem to zavřel. Je, piano, jdu si zahrát. Je. Znič to, dělaj. Tam. Otče? Otče? Ano? Ty jsi fakt nezodpovědnej, parchant. Jsi plešatej, hnusnej, asi celý ble. Se mě nelíbí, jsi foj. A co jsi ty hnusnej Šreku? Čau. Fulka, co jseš? Jsi jako nějaká slizká bílá žížela, ty vole, kam to ne... Čau, kamaráde. Ne, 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 ne. To všechno beru. Nebo to nejde vzít.
Tak si to užij, já jdu za ním jinam. Já si jdu na papa. Kladivo. Co děláš? Já mám kladivo a nůž zároveň. Pojď se kouknout. Počkej. Já mám kladivo a nůž zároveň. Tyhle, ale Alte. Ale koukej. Alte. Co tady děláš? Alte, hele, SMSkej. Ježiši Mario, tady to nepí. Jak máš ty nohy? Ne. Pojď se, jsem... kámo. Ne, ty už to vypil. Ty jo. Už to vypil. Tady mejdlo, to nesmíš sežrát. Chvíli umřu. Jej, vodička. Ne, počkej. Je to děl. Jsi tam plaveš. Jo. Neplav to. Jo, čau. Děláš. Čau, táto. Asi si taky zaplavíš. Ne. Pápa. Nyní to. Děláš. Ostrý vody se chce vykoupat. Ne. Já se chce vykoupat. Děláš. Já se chci vykoupat. Tak nic, tak já si jdu vykoupat do záchoda. Ne, do záchoda, ne, to je nehygienické. Co jsem tě učil? Co jsem tě učil? Že mám umřít. Ty, to je poslední hra, kde budu já. Dítě! Mám rád tatínka. Tatínku? Ano, synku. Kde je maminka? Maminka chcípla, protože jsi zabil. Jestli byl malinký nemluvně, tak, no, tak, vylez, tak ti vylezla, tak si vyleznou z její dělohy a když tě uviděla, tak radši chcípla, vybuchla jí hlava jako creeperovi. Aha, zkus mě najít, dáme si ho jeden cík. Já jsem něco našel. Já jsem něco našel. Kde jsi? Pojď mě najít, dáme ho jeden cík. Já tě hledám. Dáme ho jeden cík. Nedeť jo. Probant. Hashtag probant jiný styl. Já si tady krásně probugnu. Jo, a to je pěkná skupka. Alpe, najdi mě, ty chcípáku. Tě hledám. Ne, já tě nevidím. No, já tě taky nevidím překvapivě. Já nevím, jestli jsi někdo nahoře. Aha, no, tak tě najdu hned. To je pro gamer schovka. Já tě vidím! Já vidím tvůj zadek! Synu, už jsi pro mě nebyl moc důležitý. Čau. Co to? Jo! Pusti mě, tati, prosím, pusti mě, Já už budu hodnej, prosím. Co děláš, proč padáš z toho mostu, nebo co to je? Papa. Ne. Ale to nepoužívej, Alte, to se nedá dostat pryč. Počkej, já tě jdu zabít. Ne, dělej, pustě. Já tě jdu zabít, synu, už. Už nejsi důležitý, už tě nemám rád. Jo. Počkej, kam je to zmizelo? Ty jsi to přelomil. Jo. Ty to broken paper, co ty jsi to přelomil? Jasně, co všichni potrhli. Synu. Proč tady lámeš věcičky? Dělej koši spadnějící z tvoje odpadky. Liké odpadky. Oh, já mám nůž a do toho jsem... Víš, jak je ten nůž, tak já jsem vzal to. Ne, vidlička, já jsem vzal mandarinku a ono se do toho napodlo. Logik. Co tady děláš? Nedělej. Proč jsi zase Šrek? Ne, nepapej, to není... Papa. Jo, takže já doufám, že se vám tady ta hra líbila. Pokud ano a budete chtít z ní sérii, tak samozřejmě nezapomeňte lajkovat. A měly by to být teoreticky dva pohledy, takže tak. A my tady doufám, že se vám tato hra líbila. Pokud ano, zajete like, komentářče, odměnu se a samozřejmě bude ještě tady u další videa zatím. Ahoj! Čus!